Trest smrti dostal student gymnázia Antonín Stočes za to, že vytrhl z novin fotku Adolfa Hitlera. Vše viděl a nahlásil jeho spolužák Miroslav Červenka. Neškodná klukovina se ale stala v době atentátu na Heydricha. A tak nemohl přijít jiný trest, než trest smrti. Popraveni byli i ředitel školy dr. Josef Lukeš a studentův otec Vojtěch Stočes.